Nic. Tak, takže dobrý den, já vás vítám u mě na profilu. Jmenuji se Kristýna Flídrová, ale to už asi víte, a já jsem nesmírně vděčná, že jsem dneska se odhodlala, že jsem zmáčkla knoflík a ještě k tomu si pozvala tak úžasnou hostku, jako je Klaudia Vidonová. Je to moje kamarádka, je to bohyně duší, je to žena, která nakopává, která povzbuzuje, která svojí velikou energií, kterou i tak musí krotit, tak nás opravdu znovu zrozuje nebo pomáhá při tom znovu zrození. Opravdu je tady, aby nám to udělala co nejpříjemnější a nejrychlejší. Takže Klaudii, vítej. Jsem ráda, že tu jsi a klidně se nám ještě dopředstav. Kristi, já moc děkuju. A teď zase poslouchám něco, co ani nevím, víš, co jsem se dozvěděla dneska. Krásný. Já děkuju, že tady můžu být, i když to nebylo dneska úplně nejjemnější a taková ta neklikatější cesta dostat se sem, protože mám úplně nahoru a dolů verze, co jsme o tom i povídali, i budeme i povídat, ale děkuju. Děkuju, že můžu tady být a že můžu předávat to, co právě teď má být předáno, a proto jsme se i propojili a nezdáváme a jdeme dál, i když to není vždy procházka růžovou zahradou. Kdo jsem? Jak jsi i říkala, nakopávačka. Hlavně se cítím jako člověk, který obrovsky mění ty zatuchlý, stojatý vody, kde já hážu takovou tu bombu lidem jim do emocí, do žití, do bytí, kafru jim do toho žití. Čili jim dál tím víc si to dovoluju. A jsem prostě bohyně duší v tom online světě. V běžném světě se jmenuji Klaudia Vidonová, moje rodné jméno je Rákóci, takhle mě i najdete na Facebooku nebo Instagramu nebo prostě na sítích. Ale to, co se cítím dneska, jsem hlavně ženou, která je cykličná a která taky zdolává každý den svoje ty všechny strasti života v 3D verzi, které mi jsou přichystané, nevzdávám to nikdy. A momentálně se můžeme i brodit v bahně nebo takových těch rozličných nepohodlných verzích starých vzorců a paradigma, které nás ještě drží u zemi a které já i vnímám, mám je na vědomí úrovni, ale i tak se jima musíme probrat a možná namočit si tu pusu a projít těm obrovskýma sračkama. Jiný slovo neexistuje, já se omlouvám, nejsem sprostá, ale někdy je to tak silný, že jiný slovo neexistuje. A jsem prostě tu pro lidi a snažím se, nebo vím a dělám to, co nejlépe momentálně v dané energii a teď umím. Výborný. Krásný. Ano, tak tě znám, to jsi ty. A teďka mě hrozně moc zajímá a myslím si, že nebudu jediná, jak jsi se vlastně k tomuhle stylu života dostala, protože věřím, že asi nežiješ od 18 nebo od 15 tímhle stylem života, že jsi asi měla normální práci, jako všichni normální smrtelníci, si dělala ty klasické normální věci a nudné věci. Tak jak jsi k tomu dostala? Tak to budeš slyšet asi poprvé i ty, Kristi, že jo? Tady ano, já se to hrozně těším, protože se ptám. Ale tady tu verzi budeš slyšet poprvé, takže je dobře, ne, že by to u mě ve skupince bohyně duší, jak vidíte, tak ty tam asi znají tu základní verzi, ale myslím, že dáme trošku tomu šanci, aby si se i ty dozvěděla, odkud pocházím. To, že jsem mentorka, teď celostní koučka, to už je jenom teď poslední 4-5 let, co probíhá, ale narodila jsem se úplně někde jinde, nejsem rodilá Češka, to, že takhle mluvím, to je jenom, že jsem se nějak naučila. Nemám školy vůbec vystudovaný. Narodila jsem se blízko maďarských hranic na Slovensku, 38 kilometrů od hranic, když to má být úplně přesná. Nazývá se vesnička Velké Ludince, cca 1600 obyvatelů plus minus, nevím teď. A pocházím z velice katolický věřící rodiny. Oba rodiče Maďaři a já nechodila jsem už do maďarské školy, mám 2 bratry a všichni 3 jsme už navštěvovali slovenské školy, takže mám tam vystudovanou i maturitu v slovenčině. A no, pak jsem si vzala ve 22 letech Čecha,
Plzeňáka a přestěhovala jsem se sem. Seznámila jsem se s ním v Maďarsku, Slovenka s Čechem se seznamuje v Maďarsku na elektrárně Dunamenty, Zásalombatta místo. A tam jsem dostala svoji práci poprvé, když jsem se vrátila. No, stáhl mě táta z Anglie, já jsem bydlela 2 roky v Anglii. Odešla jsem 19, protože jsem se chtěla trošku zdokonalit v angličtině. No a dostala jsem šanci pracovat jako asistentka až site manažera na elektrárně, takže tak cca 50 chlapů z Čech a z celého světa, kde multipotencionalita, multilanguage, jakože mluvit vícero jazykama byla automatická a mě bylo asi 21, když jsem se tam dostala. Pro mě obrovský kulturní, bilinguální jazykový šok. Do větší vody mě nemohli hodit, než tady ta. Takže tam to začalo, že nevzdat to a neutíkat po týdnu. Jsem měla chuť po týdnu to zbalit. Takže já, když jsem dostala vždy nějakou šanci v životě, tak buď to zvládneš, anebo utečeš. Jo. Nic mezi. Takže tam už to bylo ten rok a půl, co jsem strávila a kde jsem poznala manžela, tak už to byla obrovská zkouška života, protože si myslím, že ne každý prochází zkouškama takhle, první práce. Teď už ano, teď už i můj syn má, už je to úplně v pořádku, že mluví s celým světem, že se zapne online a že má šéfy v Americe nebo v Ázii nebo někde jinde, už je to teď v pořádku, berou to děti jako automatiku, ale před těma 25 lety to bylo trošku jiné. To teda rozhodně ne. Takže to je takový ten začátek mý první práce. Že to bylo pro mě wow a říkám, po týdnu jsem utíkala jsem a říkala jsem rodičům, že tohle nedám. Já jsem tam byla úplně malá holčička, taková ta, jak si umíte představit, ta malá hodná holčička z katolické rodiny z vesnice. Se dostala na tohle místo úplně jako první, vyzkoušej si, co je to pracovat s lidma, a s pozicema a s verzema mužů, který nejenom umí technicky úžasně věci, ale i jazykově a ještě jsou jako hodně na tom, tehdy jsem to nevěděla, jak to je to macho verze a jak to je, když si člověk posazuje sám sebe na první pozici, ale ne protože ji má mít, ale protože mě tam někdo dosadil. Ale to jsem pochopila po těch 25 letech, teď už to vůbec neřeším. Takže prošla jsem si tady tou zkouškou, vzala jsem si Čecha a proto jsem si ho vzala, protože jsem měla už v bříšku svého syna. Vdávala jsem se prvním týdnu 5. měsíce. Stěhovala jsem se přesně na Velikonoce, takže pro mě to je teď fakt 25 let uplynulo, přehodnocuju celý svůj život, měním, přeorganizuju, protože je čas, protože všechny věci, které jsem se měla naučit, poučit a zvědomit si myslím, prošly a začínám další etapu svého života a nikdy to není jednoduchý pro nikoho. To je jedno, jak se to dá zvenku, ten svět kolem nás, jak to vnímá, ale každý, když mění komplet ten svůj život a překopává ho, tak myslím si, že pro každého je to zkouška, kterou má projít. A je to jedno, jak končí nebo co vznikne, ale je důležité se nevzdat a jít dál. Takže jsem v Plzni, je mi už 23, porodila jsem a začínám poznávat Českou republiku, což bylo zajímavé, protože jsem si myslela, že Slováci, Češi jsou úplně stejný. No, nejsou. A hlavně s mým jako maďarsky mluvím, je to můj rodný jazyk, ale tím znamenám, že moje mateřština a to všechno, co mi je vlastní, tady v Čechách nebylo. Já jsem se cítila obrovský velký cizinec, jako kdybych šla do Afriky nebo já nevím kam. I po 5 letech, když jsem získala občanství, tak mě zkoušeli z toho, jestli umím dobře česky, jestli vůbec se domluvím v Čechách po 5 letech. Wow. Bylo to diskriminující, seděla jsem vedle romských občanů, vedle vystěhovalců, to nechci říct vedle jakých teď lidiček, který si já vážím, každého člověka, ale prostě bylo to takové jako hodně diskriminující z toho hlediska, že Slovenku zkoušejí z toho, jestli po 5 letech se domluví v Čechách. Byla to zajímavá byrokracie a prošla jsem si tím a měla jsem si tím projít a taky jsem pochopila víc věcí, které tehdy mi nedošly, až když si to projde člověk, až když prochází tím celým procesem. A tím víc chápu mentalitu lidí.
Vždy mě to někam posune a vždy mě to něco předá. I když je to nepříjemná zkušenost. Tohle si neuvědomujeme, jo? Že ty hodně nepříjemné zkušenosti, které nás posouvají obrovským krokem. Někdy tomu říkají kvantový skok, to je jedno, jak to pojmenujeme. Že někdy není čas to probírat roky, ale někdy se vám to stane za pár sekund, že se máte něco uvědomit a jdeme dál. Jo? Zpracovat si to můžeš někdy jindy, ale některé věci se dějí strašně rychle. Aspoň... A jestli do toho můžu vstoupit, co byl ten impuls odejít vůbec z práce? Protože pak asi přišla ta práce, ta denodenní, taková ta rutina. Ta denodenní, co bylo mezi tím těch 20 let, nebudeme vyjmenovávat, co všechno jsem dělala, byli jsme tady celý den, tak ten impuls byl v roce 2019 a já jsem šla ráno do práce a uvědomila jsem si, že ten život není můj. Neumím to vysvětlit, ty lidi, kteří tím neprošli, tím prozřením, že to je všechno, kvůli tomu tady jsem. Jo. Já jsem měla vlastně do 40, to bylo kolem těch 40, splněno 2 děti, nádherný barák, byt, 3 auta, jako jezdíme, jo, na dovolený a mě to nenaplňovalo, já jsem nebyla šťastná. Já jsem nevěděla tehdy, že nejsme tady kvůli tomu, aby jsme plnili si sny v tom hmotném světě, ale aby jsme byli my šťastní a žili podle těch, já nechci říct předsevzetí, anebo svých snů, nebo si plnili to, co je náš potenciál. A tehdy jsem vůbec tady ty slova ani neznala, ani nevěděla, o čem mluvím. Teď na to koukám úplně jinak. Takže 2019 jedno ráno, který jsem přišla a nevěděla jsem, že podám výpověď, jsem večer podávala šéfovi výpověď do ruky a on viděl, že není jako problém. Nebyl tam nějaký problém, který udělal ťuk. To je to poslední kapka. Tak to nebylo. Ani to vyhoření to nebylo, že bych teď padala a ježišmarja, už zítra se nezvednu z postele. Ale uvědomíte si ten den, když koukáte sami na sebe ze zhora, nevím, jestli se vám to někdy povede, nevím, jaký máš tady obecenství, že vystoupíte sami ze sebe a můžete se podívat na sebe ze zhora a vidět sami sebe jako cizí osobu, že jestli je to všechno, jestli kvůli tomu jsem tady, nebo chci trošku jinak žít, takže to musím změnit já, nikdo jiný. No, přesně, je důležitý si jako klást ty otázky, vůbec se zamyslet, jako takhle, jak to je to v pořádku, chtěla jsem tohle, nebo jsem to já, jo, jsem šťastná, takže to je hrozně důležitý, tyhle otázky jako by si každou chvíli poklást a opravdu úplně z celého srdce si jakoby pravdivě odpovědět. A pak ten člověk teprve může a jít něco změnit, pak to teprve jde. Protože pokud si lže, že vlastně je to všechno v pořádku, jo, to je dobrý, tak nikdy nic nezmění, jo, protože si říká, že je to takhle fajn. No, Klaudy, a teďka vlastně na té cestě už tý trošičku probuzený nebo tý vědomí, co tvoje limity, protože každý z nás máme nějaké limity a vlastně vždycky, když se chystáme jakoby do nového patra, kdy už v tom, co jsme, v té energii, kde jsme, tak se to vlastně najednou už okouká, už jsi tam jak ryba ve vodě a najednou je potřeba jít vejš, tak vždycky před tím krokem jsou ohromný jako procesy, máme tam spoustu limitů, jak ty s tím nakládáš, jak ty vlastně jakoby dokážeš to v sobě vstřebat, jak dlouho ti to trvá, jak se sebou pracuješ v těchto momentech, protože vždycky před něčím hodně velikým je taky hodně veliký propad a vlastně nás to tím hrozně jako limituje, brzdí a vlastně naše to ego se hrozně bojí té změny nebo toho jít vejš, protože to nezvládnu, tam už jsou ty velký, tam už já nepatřím. Jo, takže vždycky to ego takhle s náma jakoby bojuje a my bojujeme teda s ním, tak jak ty to zvládáš tady tohle? No to je příklady dnešního rána. Ale tyhle otázky jsem měla připravený už včera. Já plně tomu rozumím, že neexistují náhody, protože ty mě neznáš tady ty verzi, jak jsem se ti dneska ráno ukázala, zranitelná, protože samozřejmě já jsem pro každého ta obrovská energie, bohyně duší a já mám tu masku, každý máme svoje masky, když si myslíme, že hodně jsme už složili. Já jsem si taky myslela, že hodně masek odhozeno, ano, ale některý zůstávají. Některý tam jsou a jsou bezpečí, jo. Zaručují mi to bezpečí a to ego Klaudia, protože nevím, zase budu možná pro někoho úplně neuchopitelná, ale budiš, otevírám se. Pro mě to ego nejsem já a já jako Klaudia a to vědomí taky není úplně spojeno.
s tím tělem. Jo? Všechno je samostatný a tohle by bylo taky samostatně vysílání, co už si mi říkala na YouTube, že mám dělat a že mám se otevřít těm vizím a říkat svoje myšlenky. Tak já už jsem tam na úrovni, že nepovídám si sama sebou, jako s tím někým, kdo je tady za očima, co si myslíme, že někdo bydlí tady za očima, to jsme my, to je naše já, ne, to je jenom to ego, to je ta mysl, to je to všechno naprogramovaný, který jsme si převzali od rodičů, od environmentu, to prostředí kolem nás, od učitelů, já nevím, od babičky, od kamarádky a možná nejlépe od přítele, od manžela a od těch lidí, kteří jsou kolem nás nejblíž a vytvořili si tu identitu. My si netvoříme sami sebe, my to převezmeme nejblíž. Jako, když se narodíme, už tehdy to začíná, jo? Převzetí toho kolem nás a střebávání přání a takových těch vzorců od těch ostatních. To, co já považuji za ty přechody, nebo když si vědomě, jako já tomu říkám vývoj vědomí, nevím, jestli budou chápat lidi, posouvám sama sebe, svoje vědomí, které vlastně není součástí ani mě, který jsem dostala, a který je nehmotný anebo neuchopitelný, je to pro mě jenom energie, vibrace. Jo, všechno je pro mě energie, vibrace, tak tohle taky. Tak to jsou ty největší pekla. Když rostu, každý si myslí, i když neví, co je spiritualita, i když neřeší EZO, keci, bláboli, je mi to jedno, jo, prostě ty vědomí analytický lidi, kteří chodí takhle do práce a všechno a dělají všechno, jak mají, jo, v tom systému, tak i ty lidi cítí, že něco se tady děje, už je to úžasný. Jo? Že prostě nejsme jenom tady ta hmota, tady to tělo a chodit do práce a vydělávat ty peníze. Takže se mi to líbí, že i ty změny oni už začínají přijímat, ale neví ještě, o čem mluvíme, nebo neví vůbec, nechápou, neumí to uchopit s tím mozkem, s tou myslí, protože potřebuju vysvětlit některé věci. Tak já už co dělám a vizualizuju mantra nebo připravím si jakoukoliv meditaci pro sebe, tak už je to o tom, co nejmíň být v tom těle, co nejmíň vnímat svět jako takovej, jako hmotnej a naučit se nevnímat myšlenky, protože ani neříkám svoje myšlenky, naučit se být jenom to, že seš. Tak nevím, jestli budu vysvětlovat dobře, protože nejsem zvyklá, jsem zvyklá mentorovat nebo koučovat, ale nejsem zvyklá mluvit o svých názorech, myšlenkách. Takže taky se to učím dneska. Být nejvíc sám se sebou je pro nás peklo. Lidi, aby zůstali 15 minut meditaci, včetně mě, jo, takhle, včetně mě, je peklo. Zkuste si nastavit hodiny na 15 minut meditaci. Nemyslet, neřešit věci, nevařit, já nevím, neřešit nějaké vztahové věci, cokoliv, co máte v životě teď strašně důležitýho. A zkuste na 15 minut být jenom sami se sebou. Peklo pro většinu lidí. Takže když já jdu nahoru dolů, tak snažím se co nejvíc být jenom sama se sebou. Jako nepovídat si s nikým, nic neřešit, jenom jít do sebe a zeptat se ty otázky sama se sebou, protože to je nejdůležitější. A že u toho trpím a že u toho je hnusně a že se mi do toho nechce a že to tělo bojuje a sakra, jdi si radši udělat čaj nebo najest se dobře, dej si dort, protože je to rychlejší vyřešení toho problému. Tak to tam mám. Úplně stejně, já jsem úplně stejný člověk. Jenom ta snaha nebo to vědomí o tom, že to fakt nepomůže, možná na 10 minut, tak dát se do toho, sednout si a zavřít se. Mně pomáhá, že se zavřu, že jsem jenom sama v pokoji nebo jdu ven na zahradu a jenom tam být sama se sebou a jak bychom řekli, rozjímat, nebo já nevím, když vidíte mnichy a ano, jsou vyzenovaný, tak tehdy být sám se sebou. A pro mě taky peklo. Ja. Nevím, jestli vysvětluju dobře to, co... Krásně. Prostě tohle se každý bojí. No, každý má radši kulisu televizi, každý má radši sluchátka v uších a poslouchá podcasty, aby poslouchal někoho jiného a vlastně nezaznamenal jakoukoliv myšlenku, spíš emoci, která se mu dere v těle, která mu tam rezonuje. Takže my vlastně v tomhle dnešním světě opravdu jenom přebíjíme to naše vnitřní a
něčím zvenku, aby jsme se vlastně jakoby opravdu v sobě nemuseli nějak babrat a aby jsme tam hlavně nenašli vlastně něco, co nechcem, že jo, čeho se bojíme. To jsou právě ty změny, jo, který by to tělo hrozně rádo mělo, ale to ego, ta mysl, to prostě nedovoluje. Jo, krásně vysvětlený. Děkuju. No a teďka teda ještě další otázečka. No, jak vlastně co ti to dělá, když mentoruješ nový lidi, když poznáváš nový lidi a jsi v tom flow, co vlastně jakoby pak je to hezký, když vlastně žiješ ten svůj potenciál najednou, si dovolíš ho žít, tak co je pak to krásný, ta odměna, nebo jak to říct? Já rozumím tu otázce, možná, že ji otočím trošku, protože pro mě je to odměna, já vidím ten obrovský posun, ale pro toho člověka, s kterým já se propojím, no, pro něho to není procházka růžovou zahradou. A myslím si, že Kristý víš, o čem mluvím. Jo. No, ano, vidím reakci. Upřímnou. Ano, někdy bych tě vypla. O tomhle mluvím. Je to pro mě odměna, když vidím a vnímám, ty nemusíš ani mluvit, ale já vnímám, čtu tebe, potřebuju video, já nementoruju nebo nekoučuju nebo cokoliv nedělám, aby člověk jenom byl hlasově nebo online a do Messengeru. Umím řešit věci, nacítím se, velice rychle vím, o co jde, ale já takhle nepracuju. Já chci vidět celého člověka a aspoň takhle v online, abych viděla jeho reakci, jeho tělo a čtu toho člověka a okamžitě vím, co tam probíhá. Takže pro mě je obrovská odměna to, když ten člověk neuteče. Takhle začíná. Výborný. A ještě, Klaudy, poslední taková otázečka, protože už nám fakt jako čas letí. Co říkáš, protože dnešní svět je hodně v onlineu, i když se to nezdá pro některé lidi, ale já se teďka v onlineu pohybuji, opravdu ten svět se hodně přesouvá do onlineu, různý kurzy, všechno. A co říkáš na offline? Já třeba si myslím, že na něj se hlavně nesmí zapomínat a že to je to alfa omega, vlastně to živý potkávání se. A mluvím o tom i proto, že vlastně já pořádám networkingy, kde vlastně se potkáváme s ženama naživo a cítím, že ta energie je úplně něčem jiným. Jaký máš na to názor třeba ty? Samozřejmě pro mě je offline úplně jiná energie, jiné propojení. Dotyky zatím neteleportujeme, dotyky jsou zatím, bohu díky a vesmíre, že musíme se setkat a musíme se obejmout. A co se předá tehdy, je nenahraditelný. A i to, co vznikne na ženských kruzích, co i já dělám, nebo na tvých networkingách a nebo konstelacích, co budeme mít teď u tebe v Litomyšli, tak to všechno nejde nahradit. Setkání dvou lidí a přepojení těch energií, emocí, všeho, ty myšlenkové pochody, co tam vzniknou a všechno, co se přeskládává, nejde dát do online. To je můj názor, je to nenahraditelný a ano, offline nám to umožňuje, že se to rozšíří mnohem do většího spektra nebo do jiných zákoutí České, Slovenské republiky, u mě i maďarský. Takže ano, na to rozšíření toho, že něco se koná, je to výborný, ale nenahrazuje to realitu. Přesně. Tak s tím souzním úplně. A děkuju. A kdybys nás chtěla kamkoliv pozvat, Klaudy, nebo cokoliv? Můžeme, ano. Můžu. Propagujeme networking, samozřejmě, sedíme tady v obě. Ty jsi líderka, ty jsi organizátorka, ta hnací energie, ale v jemnosti, tvý vlastní, na tvůj networking v Litomyšli, který už budu navštěvovat teď po třetí a velice ráda souzním s tou energií a to, co předáváš. A teď to bude mixovaný, takže těším se o to víc, protože už víme, že tam budou dva muži a vždy tam je něco novýho. Já nemůžu mít něco, co se opakuje a je to standardně, takže tohle miluju taky, že to vždy měníš, je to v jiný energii, jiný lidi, jiný hosti, jo, a teď budou dva, takže na partnery Vystavělovi se těším a i někdy, když já budu jako host, takže to jsem ráda, že všechno je už domluveno. A pak pozývám k tobě i taky na tvoje nové programy a nové coming out, co se stalo včera, což velice ráda doporučuju a podporuju.
ať si objednávají u tebe všechno, co teď můžeš nabídnout, protože i pro ty lidi, kteří jsou kolem tebe, je to nový a myslím si, že spousta lidí vůbec neví, jaký máš potenciál a co se v tobě schovává. Takže doporučuji si zkouknout aspoň to, co jsi nabídla a vyzkoušet vše, co je nový, jenom nám otevře obzory. No a na ty konstelace můžu pozvat teď na svoje Beltane, čarodejnice. Já věřím tomu, že každá žena je úžasná bohyně, i když o tom neví. To taky upozorňuji, většina žen o tom neví. A že bohyně není něco nadpřirozeného, mystického, sci-fi verze, no, ale je to každá z nás, když si to dovolíme zářit v té jedinečnosti nám vlastní a v cykličnosti, která je nám dáma. Jako život sám o sobě, protože takhle funguje i příroda, nejenom my ženy. Takže konstelace 30. dubna tady i v Plzni, ale i konstelace u tebe 24.4.2024. Náhody neexistují. A takhle. A spousta jiných věcí, ale teď je to takhle aktuální, myslím. Jo, Klaudie, takže já moc krát děkuju, že jsi vlastně pozvala i na moje akce, moc si toho vážím. Vím, že jsme teďka hodně propojení a za to děkuju. Takže já opravdu děkuju, že jsme se tady dneska takhle krásně sešli. Děkuju všem, kdo se díval a kdo se třeba i podívá. A přeju všem krásný den, krásný propršený den u nás teda. A zase příští středu se na vás budu těšit s novým hostem, v jiné energii třeba, ale ve středu budu tu. Takže Klaudie, ahoj, mějte se krásně. Ahoj.